molto fighetto, io ho detto. Mi sta facendo mai basso. Já jsem na balancu a za posledník má se dojde ke kolíkům, že se jako přilapsa a jízdě nečekám. Já neho posílám. Ještě k tomu neštěká, že jo, to nemá kapsa. Oni někde postáv, jo, tam už vidím. A to nemůže přes vodu. Ne, už se utopila. Právě utopila psa. Ne, teď je předtím ještě, to nevím. Jo? Jo? Já vidím. No a takhle se právě chodí ty branky u těch borderek. Ty tam stojíme všichni a říkám, prošli, neprošli, prošli, neprošli. Ne, my se pozrieme na pár behol. Ahoj. Čau. Tak. Poslední. Jsem narazil tu paměťovou kartu. Čau. Desina, jedenáctka. Devítka taky mě nevím. To vás nikoho neuvidím. To nejlepší jde až na konec. Však ano, že jsi má kolkačku 15? No víš to, no. Jako Lenko, kolik kartu máš? Tu stihnem ještě, no. 6? 6. No. To je šeltička, ne? Když jsem nicméně dvojky vegetace a tamhle je tvojí auto, jo. Tak tam je ambiční pohled. Jdu zapasení, kde vytáhnu všechno osy a pak tam stáda necháš, když si tam necháš osa nebo se jde s sebou. Tamhle je ten malý stromek. Tak sedíme kůl, tam se posílá psa, aby ti přivedl stádu. Ano. Jo, jdeš na tyžely, jsi tam čtyři, vezmeš si, postavíš si slalom, slalom procházíš na balancu. A pak se to po sebe zase uklidíš, pak jdeš na to samé včera. Asi se nesmíš na čepovce, projdeš kusíř, jdeš tady kříž, tam projdeš protlačí rovně. Ale můžeš ten se, že můžeš to nechnout, můžeš si jít dopředu, natáhnout se na sebe. A pak jdeš tady, kde je to jediný drive, kde je tam prostě protlačí se. Základy můžeš. Můžeš jít, kde chceš, ale nechceš to. Aha, takže můžeš jít za něma, na drive, anebo můžeš jít z boku, ale nesmíš to jít, protože je hlavou před osem. Aha, jo. A vrátí se zpátky. Máš tam všechno vlastně, co tam má být.
Je to Alena nebo Dita? Ne, Marcela Hejduková. Stejně jako zopakení, že jo, kdyby tam taky nějakou dobu, ale to se krásně. Dobrý. Já jsem se trikrát. Pak jsem to vzala, podívala jsem se do toho lomu, jestli tam ještě nějaký skameněliny. Pak jsem si tam pak jsem si pod korunou dala pivo a takhle po polích jsem se vrátila zpátky do Bonoše, do Božanova domu. Asi 4 hodinky včetně večeře v Božanově. No, tam jsem si dala jednu pivo. Jednu. A jedno pivo. Oni tak chápavě na mě koukali, co mám se zapomněla. První chyba je. Asi, to je ředně horší. Vědli mi to sledem, protože jdu teďka. Kdy jsi teď, jo? Fakt nejsme normální. Ve 400 to prostě je cen. V neděli. Kam mám být? Či vidíš? Skákala a pak je... Měla ty závody v tím, že jsem Darka už to je. Už se poměrně postará. Já se tak jenom chvíli tak tím nechci, že jenom nechci. Já se tak jenom nechci. A to bude fakt krásný. Teď se podívala, aby to je tam
To je někdo se mi, to je úžasný. To je kouzlo. A zapomněla jsem pootočit. Je, škoda. Ty nesmíš jít před ovcem. Můžeš jít z oku. Ale nemůžeš jít před ovcem. Ale ovce mají jít jenom mezi tím, kdo jako překlává. Není Tak vidíš. Stop, holky.